Jenom jestli se tady nezasekl. Jestli se tady prostě jenom nezasekl. Něco tady tebou mělo zprutka trhnout. Tou dobou si váhal. A od té doby si váhal. A přece bys rád nečekaně mezi ně, mezerou, nějakou tou mezerou za slovem, jejich daným slovem, se kterým by ses ale nedokázal poprat, kdyby došlo i k tobě. Vypráví se o nich přece ten nejpřísnější příběh. A podle toho příběhu nikdo mezi ně nesmí patřit, protože nikdo nesmí váhat. Ani tou dobou, ani od té doby. A kdo jim na to skočí, ten se na tom zasekne. Dodatečně se domluvili, že příběh se ještě zpřísní. Mezera bude už před slovem, které si dali. Mezera to slovo předstihne. A nebude to tady. Nebude to tady.